Nazdar lidi, tady Nekaš a vítejte u dalšího dílu z Necropsaria 4. Tohle je druhá část, takže pokud jste neviděli tu první, určitě se koukněte, bude tady nahoře odkaz na obrazovce. A rozhodně, pokud neznáte tuhle tu hru Necropsaria, tak doporučuji podívat se od prvního dílu. A teoreticky dám odkaz na první díl teďko taky tady nahoru na obrazovku. Tak, ale nebudu to zadržovat, určitě jste nedočkaví na to, jak dopadne závěr celé série, a já popravdě taky. Tak, ocitli jsme se na takovémhle zajímavém místě, kde se popravdě moc neorientuju. A nejdřív bych asi prozkoumal tyhle ty doly. Small Island. Klacíkem? Špunt. Jo, špunt. OK. Máme špunt. Je. <Yeah. laughs> Tenhle. Tahle krabice je moc velká. To připomíná Salad Fingers. A moje lžíce je moc velká. Ale... OK. Tahle krabice je moc velká. Takže se pokusíme sehnat nějakou menší krabici pro pana ze Small Islandu. Small Island. Šmut? Klacík? Small Island. Small Island. Jsem to přečet i od tamteď, tak proč to mám takhle to? Možná, že se tady bude něco dělat. A tady vidím obrys nějakých dveří. Že by tam byla nějaká tajná chodba. To se dozvíme. Každopádně asi se budeme muset vrátit. A uvidíme, co a jak. Tak, tady jsme sebrali ten klacek, který máme v inventáři. A co pak je tohle? Je dost zajímavá věc, tohleto. Každopádně klacek? Špunt? Ne? Dobře, nevadí. Co pak je tady? Čau. Moje hlava je moc malá. Jeho přístup je zajímavý. Většina lidí by si řekla, můj klobouk je moc velký. Ale tenhle ten človíček, naopak, říká, že má malou hlavu. Možná, že i má. Špunt. Klasek. Dobře. Nedostaneš nic do pusy. Co je ve skříni? Takový zajímavý. Smilík, usměvavý. A krabice. Doufal jsem, že dostaneme zase nějaký páčidlo a sklenici, jako v minulých dílech, ale co pak je tohle? Pomoc. To řeknu. Dobře. Nějaký takový panáček. Fajn. K čemu nám to bude? Těžko říct. To se dozvíme až po reklamě. Páčka, kterou přepínáme den a noc. Dobře, ale necháme zatím ještě den. Protože bych se chtěl podívat na tohle. Tady je hvězdice. No, hvězda. Tady je moře. Čili nic dalšího tady se neděje. OK. A co nahoře? Nahoře je tajná tajemná místnost. Tam pasuje šestihranej klíč. Co vypadá jako vosí hnízdo. Tady spí nějaký človíček. Človíčku, proč spíš? Spící maska. Nebo respektive maska na spaní. V životě jsem nespal v masce na spaní, nevím. Ale spousta lidí to používá. Nevím, jestli je to lepší nebo horší. Těžko říct. Takže. Se vrátíme. A přepneme den na noc. A tady se nám otevřelo a tenhle ten je takový zblázněný, jakože ují. Fajn, půjdeme teda dovnitř. Počím příku dohů. Včelí dědeček. Dědeček včeleček. Já co je tohle?
můžeš mi zavřít oči? Jako mohl bych, že? Ale... Jak? Takhle. Lepící váska. Děkuju. Máš zajímavou ruku, tak jako ve za roh. Každopádně nevadí, dostali jsme lepící pásku. Lepící pásku. A co tady, dědeček? Dědečku, máš rád med? Asi máš, protože si ho všechen snět. Chceš krabici, špunt, pásku, kátek? Ne. Dobře. Dědečka se tím necháme bejt. Dobře. To by bylo pro tuto část. Tenhle ten... Člověk tady? Člověk? Nám blokuje cestu doleva. Takže tam očividně jít nemůžeme. Tady nás šípka nabádá k tomu, aby jsme se vypravili nahoru, ale já bych se ještě přeci jen rád... A tady se už dá někam jít. Ne. Tady ne, ale tady se dá jít do moře. Špont? Klátek? Krabice? Nevím. Co to je? A co ty? Tady. Co se to tu děje? No, těžko říct. Jsem rád, že jsem tohle udělal jako samostatný díl, protože kdybych to udělal v tom předchozím, tak by měl tak hodinu, podle toho, jak to zatím vypadá. Hvězda. Nedošáhnu na hvězdu. Hlavice, klacek, klacek, výborně. Máme hvězdu. A tady nám uplavaly mraky, takže se tam nemůžeme dostat. Ok, to zní logicky. Možná trochu ekologicky. A teďko vnoříme tu hvězdu tady dovnitř. Met. Tak a co je tohle? To je lednice, kde se nám vydala sklenice. Krabice, ani papírová lepenka, ani nic jiného tam. To jsem nechtěl. Pardon. No dobře. Čili asi... Chudák. Ahoj. Já tě zachráním, neboj se. A teď můžeme jít do lesa. Všechno se zase změnilo, tady se to zasněžilo. Okay. Dobře, půjdeme do lesa. V lese jsou stromy. Kdo by to byl řekl? Oh, hele, toho znám. Vzal jsem si jeden výtisk jeho autobiografie. Tak, co takový brouk tady zajímavý? Čeče, brouku. Brouk plus larva rovná se motýl. Je mi to jasný. Páska, ano. Je to kukla. Kukla, pukla. Kuklo. Co jsem to udělal? Kuklo. Kukla se zakuklela a... Rostlina vyrostla, jasně, jasně, jasně. A teďko můžeme po rostlině vylézt nahoru. OK. Tak a tady jsou nějaký... rozbitý prkna. Páčidlo? Nemohlo chybět. A nějaký zajímavý človíček tady. Nevím, co s ním, jestli vůbec něco s ním, a jak mi to bude chutnat. Slovní hříčky, to neřešte. Takže páčidlo, na co páčidlo? Čeče, že bych tě vypáčil? Snad ne. Co kdybych... zapáčil? Jo, takhle! On se teda zavřít. Tak to jo. Tak to je hnedka o něčem jiným. Tak. A teď je noc. Jo, to je měsíc. Jasný. Všechno dává smysl. Pokud všechno je množina věcí, které neexistují. Nic nedává smysl. Tak.
OK. Necháme přes jenom ještě noc. A tady dáme mužikovi med. Čau. Děkuju. A ten nám dal klíč do včelího úlu. Dobře, takže tady už máme hotovo. Pravděpodobně. A teďko budeme chtít přepnout. Já to vždycky přeskakuju. Přepnout zase na den zpátky. Tak. Čili my teďko můžeme vylézt nahoru. Po mrácích dojít sem. Čau. Dobře, jsme. Jo. Dobře. Tady dát klíč. Tak, a jsme v úlu. Pozor, jsme v úlu. Dobře, začíná se to komplikovat. Proč se mi tak rozostřuje webka, nevím. Těžko říct, co se s ní děje. Tuška lidi. Jau, chudák, jak mu tam ještě naskákaly ty voláky, tak dáme tam špunt, protože chceme. A máme úl. máme úl. Tak to je dobrý. Je dobrý. Asi je to dobrý. Tuška. Fajn. Dobře. Dobře. Už jsem se bál, že ho probudíme včelama. To by nebylo asi úplně nejlepší. Každopádně slezeme. A tady to je zarostlý. Tady už jsme dlouho nebyli, tak Small Island. Jasně, tady máme. No, počkej, pro tebe ne? Pro tebe páčidlo? Ne? Těžko říct. Tady pro pana máme menší krabici. Děkuju za budík, že pan je rostomilej, že jo? Tak. jak je narvaný v té krabici. To je super. Takže dostali jsme budík. Budíkem probudíme toho člověka. Fajn. Čili člověče, už se řítím. A probudím tě. Asi nebude úplně nadšenej, ale... no vypadá to, že velmi není. A máme jeho žuby. Ježíš, chudák. Vypadá jako já, když ráno stávám. Tak, no. Na co zuby? OK. Tohle je zarostlý, takže tam teďko nemůžeme. Takže bychom to měli zase přepnout na noc. Tak. Já si myslím, že tady už máme hotovo. Aspoň tak. A vypravíme se. Do ledničky? Ne, dobře. Vypravíme se do... tady. Ahoj chlapče. Nechceš zuby, tušku, úl, páčidlo, papír? Ne, dobře. Tuška? Dobře, nevadí. Co tady teda? Tady je úl. Tady je kukla. Kukla, co kdyby jsme tě na tě dali takhle páčidlo. Nevadí. A co ty, chlapče, tady? Tuška? Zuby, páčidlo. Zajímavý. Opravdu netuším. A tady nemůžeme na žádnou stranu, že? Mě hrozně líto tohohle člověka. můžeme zkusit zavřít ledničku. Tak. A...
udělat něco s tím, měsícem. Vybáčit ho, nevím, těžko říct. Co musíme udělat? Hej, otázka. Dobrá otázka. Já bych to asi teoreticky přepnul na den. Pozor. Tady. Chceš mít větší hlavu, tak dostaneš úl. OK. Hned tu ten klobouk pasuje líp. Ale máme čepici. Jasně, čepici dáme tomu človíčkovi, který mu je zima. A už mu nebude zima. Co ty tady? Do pusy. Chceš zuby, jasný, chápu. Otevřel se nám svět nových možností. OK. A tady bylo jenom tohle. Fajn. Půjdeme do světa nových možností. A tady je... ahoj, kde máš kůži? Neviděl jsem tvojí kůži, bohužel. Čepici ti můžu půjčit, ale kůži nemám. Čau kámo. Jsem perfektní. Ano, jsem perfektní. Ukázali jsme mu plakát. Jasně, tohle je klub pro lidi, kteří jsou perfektní, kteří mají takovýhle iluminácký čepice. Co ty tady? Vezmu si nůžky a máš takový pěkný perfektní drink. Tak, a hezký nechty, jako vždycky. Každopádně, co ty? Jsem moc perfektní na to, abych se pohnul. Pum, už nejsi. Co jsi to dovolil, Johnny? Ty monstrum. OK. A teď tady chudák. Jsme mu vypáčili prkno. Čau. Dobře. Zatím se měj. Chudák. Fajn. Nemám tvojí kůži ještě. Každopádně tady ten je spokojený. To je dobrý. Pak jsme chtěli udělat tmu. Zimu. Tak. A dát tady človíčkovi čepici. Čepicu? Tady takhle tečou nudle. Oh. Aha. A můžeme jít dolů. Hrnec. Fajn. Na co hrnec? Aspoň je spokojený. Každopádně na co hrnec? Tady nahoře... Těžko říct, nůžky. Těžko hrnec. Zavřeme ledničku, určitě. Tady bychom mohli dát... Ne, tak ne, OK. Já myslím, že nabereme do hrnce nějaký med. Každopádně docela kvalitní lednička, se musím přiznat. Když zamrazí takhle všechno okolo. Tak, na co potřebujeme nůžky? Na tohle chuligána, který nám tady brání. Nebo... Na med. Nůžky, nůžka, nůžky. Tak ne, dobře. Nahoře nic není, přepneme den. Tak. Možná, moment. Možná, kdybych to přepnul zpátky na noc, a potom tady sebral do hrnce. Měsíc. Výborně. Dobře. A měsíc v hrnci. K čemu nám to bude? Ne. Každopádně... měsíc v hrnci. Zkusíme jít sem a zkusíme tuškou něco dopsat sem. Nůžkama, zase ne.
Fajn. Okej. Když jsme to otočili, tak... To by tam možná byl nějaký nápis, který by ukazoval na tyhle ty dveře, ale... Těžko říct. No, co tohle? Tohle nic. Co tohle taky nic. Nůžky, přijdeme, kvítek, ne, tak ne. Zkusíme jít nahoru. Co tady? My jsme ti mohli třeba ustříhnout fous. Nebo kůži. To je kůži. Nevím, kdy jim sehnat. A co tady? Tužka, nůžky. Nevím. Nic. Tady taky nic. Písek. No nic. Nevím. Kde mám sehnat kůži? No nic, přepneme zase noc. Měsíc... Ne? OK. Co tady? Tady podle mě zase nic. OK. Co tady? Nic. OK. Těžko říct. Otevřeme ledničku, necháme to zamrazit, půjdeme tady. Krantíškovi. Půjdeme nahoru. Ustříhneme tady kokon. Ne, tak ne. Takže půjdeme ještě nahoru. A tomu človíčkovi dáme něco. OK. Dobře. Čili ne. Dobře. Zavřeme ledničku. A... Těžko říct, co tady uděláme. Každopádně můžeme... Když jsme se to dostali tam nahoru předtím. Já nevím. Nahoře jsou hvězdy. Říct, já nevím, těžko odhadovat. Když tam zase slunce, tak nahoře jenom tohle. Tady nic. To bude něco s tím určitě, ale... Já nevím co. Co kdybychom jim tady dal měsíc? Tady ne, tady ne. Tady taky ne, OK. Tady už podle mě ne, ale... Nevím. Jasně, OK, takže jsme tuškou dokreslili příběh a on nám poděkoval a dokreslili jsme takhle klec na toho dinosaura a dostali jsme za to nápis, jasně, OK, super. Tím pádem já se tady vrátím sem a ke Small Islandu přidám takhle caves, tím pádem se nám tady otevřel, já jsem to říkal, vážní přátelé. Tak, abyste mi to nevěřili. Tak, co pak je tady? Tady je tajná základna těch kokroučů. A tady je oběšenec. Ustříhneme ho. OK, jo, už mare. Není to oběšenec, je to kůže. Přesně tak, výborně. Co tady? Studený měsíc a sluníčko. Měsíc můžeme dát sem, ale jak nám to, jaksi... Studený. Aha, OK, takže musíme dát nejspíš do ledničky. Ale napřed tady zajdeme k tomuhle milému chlapečkovi. Dáme mu kůži.
a dostaneme další, jako v každém díle, tohleto na pomoc proti kokroučům. Tím pádem se můžeme dostat sem a tady se zbavit pana kokrouče tímto způsobem. Dostaneme tuhle palici, či co to je? Okay. Já se ti fakt omlouvám, hele, já bych ti tam to prkno klidně vrátil, kdyby to šlo. Tak, tím pádem tady už máme nejspíš hotovo. A musíme nechat ochladit měsíc. Tím pádem já musím udělat noc. Tady otevřu ledničku, dáme tam měsíc, je zmrzlej, ten si vezmeme, zavřeme ledničku, zpátky, vrátíme se tam, zpátky, přemneme to na den, tak jsme mohli, a už nevím kam, aby jsme mohli do jeskyně, jasně, tak, a teďko sem dáme studený měsíc, jasně, a otevřeli se nám vstup do koukroučího stanoviště, kde po nás chtějí tuhle tu palicu. A tu jsme měli. Hej, tu palicu jsme měli. Kde jsem ji nechal? Že bych ji tam fakt nechal? OK, tak se tam vrátíme. Kde je moje palica? Tady je palica, vem si palici. No, já jsem ji tu nechal. Já jsem ale trdlo. Tak, dobře, čili tímto způsobem dáme tam tu palici. Otevřel se nám další vstup. A, kokrouč, tady náš kamarád kokrouč. Je čas navštívit tvoje malé přátelé. A dobrou chuť, můj příteli. Tak, vítej, švábí kluku. OK, takže hra dopadla tak, že jsme se dostali do kokroučí země a pustili jsme na ně našeho kamaráda, který jí kokrouče s vidličkou v ruce. Já si myslím, že to byl konec, ale samozřejmě ten člověk, ten kokroučí král, co tam stál, nás vítal s otevřenou náručí, což se mi moc nelíbí. Každopádně level 5 ještě není, neexistuje, takže možná budeme muset bohužel počkat, jak to dopadne, ale já jsem docela spokojený s tímhle koncem, s tím, že jsme zahnali všechny kokrouče na jejich území a pustili jsme na našeho kokroučího kamaráda. Tak, já si myslím, že tohle to by mohlo prozatím, tohle tu sérii ukončit. Já z toho udělám oficiální playlist, takže budete moct tyhle ty hry sledovat tak nějak v tom playlistu, a kdyby náhodou jste si všimli někdy v budoucnu, že tahle ta hra vyšla a má, teda respektive ta pátá část vyšla, tak nezapomeňte mi dát vědět, protože já se na ní rozhodně těším a rozhodně ji rád natočím. Tak a já se s váma už pro dnešek budu muset rozloučit. Děkuju, že jste se podívali na tenhle ten díl a děkuju, že jste se mnou vydrželi celou tuhle tu sérii. A pokud se vám série a tenhle ten díl líbily, budu určitě hrozně rád za like, popřípadně nějaký pěkný komentář, však to znáte. A ode mě to bude pro dnešek všechno, mějte se pěkně, uvidíme se u nějakého z dalších videí, mějte se hrozně pěkně, ahoj. Wow, name tagy, knowledge fragment a movement talisman, wow, moment, movement talisman. Co se dává sem?